Vezmu to kousek takhle a dáme na ceduli jeňa, jo? Jednou klidně. Jo. Já vás vezmu trochu z jiné strany. Jo. Já už jsem tam několikrát. Já vás vezmu, jestli to cedulí taky. Po cestě od těch taky. Pojď sem už. Už jdu. To máte i se zvukem. Bude ti to líto, až ti bude 90. Jménem svým, jménem hlavního organizátora, vítám, doufám, že se vám to bude všem líbit. Sešli jsme se teda, aby jsme to tak nějak uvedli. Sešli jsme se po 50 letech, je to teda hrozný. Nejdřív si myslím, že by bylo asi dobrý zazpomínat na ty, který už mezi nás nikdy nepřijdou. A to je Maruška Kotrců, já jsem chodila totiž s Kotrchovou taky do školy, takže se mi to vždycky plete. Tak ta zemřela asi, můžete vzpomínat se mnou, jestli bylo 17. No. Taky těžká nemoc, to, co dneska je. Když jsem byl já na pohřbu. Potom vlastně odešel. Asi to byla nějaká havárie, no, a to nehoda. No, to taky není zase, to už je hodně dlouho. Potom Standa Pravdu, to jsem se dověděla shodou okolností, rodiče už samozřejmě taky nemám, tam jsem měla vždycky takový zdroj, co se tu děje, a Standa Pravdu má nějaký příbuzní, který bydlí ve Strunkovicích, a moji sousedi v Dubu. No, takže jsem se to dověděla úplně jakoby z druhé ruky. Znamená si klub žádný, pravdou klub asi. Je Jarka Marku. No, potom vlastně tady ještě posledně s náma byl před 5 lety Jirka Horejš. A to bylo asi taky hodně rychlý, no, škoda. Škoda všech a že snad... A jak s tou Jarkou, nevíte? To vůbec nikdo neví, že jo? Nikdo neví. To bylo někde v těch Češticích, nebo kde to bylo? Já mám dojem, jestli to byla někde až na Moravě, někde. Takže já si myslím, že než, nebo mně se to moc nelíbí, ty... minutový ticha, že uděláme lepší, když na ně hezky zaspomínáme. Jasně. To byli dobrý spolužáci, kamarádi, že nikdo proti ním určitě nic špatného nemá a neví, takže spíš, až budeme vzpomínat, tak na ně vzpomenem. A potom asi by bylo dobrý zaspomínat na učitele, tak posledně jsme tu ještě měli pana učitele Fleischmana a paní Langerovou. Co by teď taky bába důchodkyně dělám do kultury, dělám knihovnici a ona teda dělala knihovnici ve Svatomáři. A spolu jsme absolvovali různý takový kurzy k tomu a počítačový kurz a kde co. A oni ten počítačový kurz, to taky moc nešlo, tak jsem teda neradila, že jo, tak jsme si ty role jakoby, že vyměnili. No a byla to hrozně fajn, že byla fajn jako učitelka. Byla. Já jsem potom poznala, že jsme byli jakoby, že kolegyně a to bylo, že přišlo to taky nějak, myslím, že to bylo taky nějak. Taky to bylo rychlý. Jinak to... Zemřený syn taky. A jinak nevím, jestli vlastně někdo z těch učitelů, který nás učili, tak je živ učitelče a žila a kamra ne. Houšková byla. Houšková. Teď taky bába důchodkyně dělám
do kultury dělám knihovnici a ona teda dělala knihovnici v Svatomaří. A spolu jsme absolvovali různý takový kurzy k tomu a počítačový kurz a kde co. A oni ten počítačový kurz stojí taky moc nešlo, tak jsem teda radila, že jsme si ty role jakoby, že vyměnili. No a byla to hrozně fajn, že já jsem, že byla fajn i jako učitelka. A já jsem to potom poznala, že jsme byli jakoby, že kolegyně a to bylo přišlo taky nějak, myslím, že a jinak nevím, jestli vlastně někdo z těch učitelů, který nás učili, tak je živ učitelček a žila a chamra, ne? Chamra, tak Hruško vůbec si nevím, kde A to si myslím, že velký poděkování, než na to zapomenem, patří Růže, že to všechno zorganizovala. Růžce, že internet, Růžce, že se stará o tu přídu na internetu. Počkej, a že mě to Jarda vytisk, že to připravil pozvánky. Brzdi, brzdi. Takže, aby jsme tady jako to uvedli do pravou míru. Aby jsme komu čestou čestili. Ano, poděkujeme si všichni do toho. Tak, to je nejlepší dobu. Ještě bych myslela, že to je jako jedna věc, to poděkování, že by bylo dobrý, aby jsme, já bych tak myslela, tu 50 korunu vybrali. A Růža, protože to všechno se posílá, že jo, já to taky dělávám pro ZTŠ, ale no, to budeme tady rozhodovat. Takže 50 korun aspoň na ty žádnou 50 korunu. Tak takhle já bych to viděla. Tak stovku, no. Jo, určitě. No, takže to, když vy, tak to můžete potom dávat mě a já to Růže dám. Já si to nevím. A to je, co jsem chtěla tady k tomu, jinak bych navrhovala, že by to mělo asi probíhat dneska, jako to probíhá klasika všude, že bychom tak jeden po druhým nahlas, aby jsme nelezli furt, jo, každý si povídá s někým naproti, a pak to není slyšet, tak nějak popovídat, no, jak jsme si krásně těch 50 let, co jsme se neviděli, užili. No, tak nevím, z který jsme viděli předtím, ne? No, ale ne se všema, ne se všema, no. Některý jsou to takový, že nikdo ani nepoznal. Koho začneme s povídáním? Musíte začít rád ženský, aby se vědět, co máme povídat. No, tak ty začni. Včera večer se jí dělalo špatně a leží a zda. Najednou šla prodejna rebarboru a už tomu nemohla dojít, když to skloubí a leza. No to víš, jí rebarboru. To jí nedá, to jí nejedla, ta jí šla řezat. Jo, řezat teprve. A už jí bylo blbě. Samu kyselí. Asi si udělala velký pochod nějaký, obr pochod, ne? Najednou to, jak když to na ní hodíte. No, prosím. Tak já nevím, jestli já to klidně začnu, já mám ale život pestrej, takže ten na druhý povídá, pak to jde na ten. Můžeš mluvit lovojce. Jestli to někdo pošle jako hodně. Ty máš, jo, si pamatuješ, určitě u nás, už si to moc nepamatujeme. Tak ano, je potřeba, aby to každý teď tady všechno řekl, dokud teda na paměť slouží. Protože sejdeme se za rok a už dokud je živ, co ve? Některé věci nebude vědět, no. No, no tak... je to na pofidery, že jo? Co 40, 50 let si to už zapomenu všechno. Ale to jsme měli včera k obědu, no, kolikrát, ale bych to na hodničku, ale. Že co si měl. Opravdu, ale. Předeším, ale už ten z Parkandele tě utočí, ale. Tak já to začnu. Začni. Po škole. Zemědělská technická škola, byla jsem šťastná za ní, protože, že jo, to jako bylo, no, ty hektary, já tak to už
dneska je. To je za námo. A v podstatě já si nějak nestěžuju, protože si říkám, kdybych byla hodně, hodně něco chtěla, tak já jsem měla xkrát v životě potom čas, ale pro samý rození dětí a tak jo, jak už jsem se potom nějak k tomu nedostala. No. Kolik máš, tři? Takže čtyři. No. Zasloužila mamina. Čtyři. Takže udělala jsem tu zemědělskou technickou školu, byla jsem ráda, že tak díky, musím říct teda, díky bývalýmu řediteli Žákovi, který mě nějak o té škole vůbec řekl, jinak bych bývala šla asi do té bouletý, anebo rovnou krmit. Tak bylo tenkrát jasný ten, no. Jasná volba. Jasná volba, no. A školu jsem... Skupinu lidí. Ale sleduju první republiku Budu dělat kameramana. Ale já mu říkám,
dám ti, my se v Prachatě pasovali půl litry, ne? Ale, a já říkám, Aljoša, uděláme čenč. Aljoša, jdi. Jo, mě nára, mě magu. Zatvorili by mě. A já říkám, ale kam by tě zatvorili? On říká, já musím vykopat, jo. Tak povídej dále. To si posun. To jsou šikulové. Víte, můj stoušený. Ty to víš, že jo. Kuleňky, ty málo, sukruji úplně. Ale ty jejich guláše, ty je samá paprika, rozumíš, jo, ty zapečený pekáče tam bylo po těch zákopech tam, ne. Ale my bychom se na Rusánky vystali, kdyby zabloudili, ne. Kluci, ty tam zabloudili s tankem, ale ty je vzali do jejich kasát, tam byl, celá divize tam je, byla na tom prostoru, jo. Ale nechali vyspat, dali na žádný vyspat. Ale my tankujeme, odjedeme, hele, velitel Zindrichová roce přijede, že mu chybě nestanky. Jardo! Tak, takhle jsem to chtěla. Ještě kousek ten, Franta. Dobrý. Komuž jako gráva, ne? A Láďa Košku tam stáli také ředitelny a ředitelna. A Sanda říká, Epiku, drž se! Žád velita! A mámě říká, ten se prý nestratí, ten má držku prý. Ale tak jsem šel do Zdíkova, do dřevu podniku. Ale tam už jsem, já měl 16, 18 výplatu v 16 letech. Ty jsi se naučil. Pozvukně. A když jsem chtěl naučení, tak už jsem... Táto vydělával 2200 na 111, nedržel se jako vůl, ne? Já to měl 18, 16. A potřeba do Německa, jo? A tam jsme nezůstali, jo? A nás vlákali celou rodinu, jsme tam byli. My jsme se vrátili kvůli babičce. Babička se za 2 měsíce odstřívala teď do Budějovice. Byl po chyptákách, jo? No a jsme přijeli a druhý den vystáte do Kaplice loučení, jo? A to mi mámo vybrečila u zemědělské zprávy, že mi nechala jako vyučit. A jsem chtěl jít do zbrojovky, do Strakonic, ne? No tak jsem se vyučil, no a přišel jsem. Učení šel jsem na vojnu, byl jsem ve Štyráku do tankánu, mi postavě, že jo, dobrý to bylo, ne? Jsi na Souka do tanku. No Souka, a všichni čtyři čahounil. Se koukali zvěřivé, ne? No a potom jsem přišel z vojny, dělal jsem traktorce. No a skoro okolo se tam máří na mluv, manželku nebo... Asi 2 metry a teď se tam nasoukal. Vy to dvě pouky, no a co se... Já jsem byl potloučený jak píčela, ale jak jsem tam lezl. To jako napsal 2 rupice a prdel jsem na to, že jo? Já napsal nikdy, já moc nebyl. A za rok jste se setkali, ne? A byl tam ten vaničku kluk, ne? Jirka ne, a říká, hele, je tady Květa, já říkám, kde je? A ona tancovala s Honzou v Koubu, ne? Honzo také odstrčil, že jo? A říkám, bavíš se pánem, já jo. No a tím jsme spolu začali chodit, ne? Začal jsem jezdit do Prahy, se vzali, že jo? No a šel jsem dělat do Pragovky. Já jsem dělal 8 let. V tomhle tam, v 68. třetí dobu povídám, já jsem se oženil, 3. srpna jsem se ženil. 21. přišli Rusáci, ne? Pak jsem šel na vojnu do Písku, nejdřív pod Písku mě přeložili do Lešák v Praze. A mezi tím se nám narodila ta první holka v únoru, 18. Pak jsem se vrátil z vojny, pak jsem měl kluka ještě. A pak nám ty 2 děti, jestli vy to víte, že nám zepřeli do sebou nějaké. A pak teď máme teď do 74. tam ty dvoučata, potom se narodili 2 holky, co mám teď. Jedna je tady teď, ta byli v Polce a druhá ještě v Americe pořád. Ta děti zatím nemá, jak jsem poslal takhle kolovat. No a tak prostě teď takhle... Já mám manželku tady ze dvoru, to známe. No, moji spolužačku, věčky, tak tam tady... Oni jako prostě tady se znají, jako... Tak já něco bych ještě říkal dál, potom... Kde byli jsme potom, jako na Veškerezi? No v televizi jsme tě viděli. No to jsem, to dělal jsem kvůli záty, ne? No. Už se napsala ta knížka, ne? Už se napsala. Pravdivá. No už je, teď jsem byl filmovat film. Teď právě máme z Ameriky, my tam pojedu s tím režisérem s tobou filmovat.
Tak tam budou taky mít ještě nějaký rozhovor jako státu a on budou potom točit ten film, ta HBO, ta televize, nebo jak se to jmenuje, ta televizní společnost, americká. A to byla americká. Americká. Jo, americká. Ale když tak dlouho jste se teda těchně řekli, tak no. Státu neviděli, jaký jste k sobě našli nějaký vztah. Nenašli, ale jenom tak jako, že se potkáme. On už má jiný život, že? No to jo, ale jako víš, jako takže... Teď se zjeravej, teď se já tam před těma... Jak je porovnalo s 90. Ne, pak znal nebyl, pak on tady byl asi třikrát. Tak jsme se tak potkali, mluvíme spolu prostě normálně, ale že bychom byli jako já jsem třeba, když mám děti, tak je o něčem jiným, že? Když to dítě vychováš, to je prostě... To je prostě tam není ta mateřskost, tak u chlapu to není v ženském, u nás se to říká jinak, jak to říká ona mu chlapu. Otcovství. Ten otcovství, prostě to tam asi ke mně nemá, já vůči němu prostě... Jako když jsem hodil poprvé, tak prostě to byl pro mě pan Hasel, že jo, nějaký pán prostě. Jo, nevidíš 44 let, po 44 se poprvé, tak je to protože pán. Ale on svý děti neměl, jako. Ne, on nemá žádný. To tam vyzvělo. Tak jedně mu, teď mu 90, bylo 98, ale teďka, jo, tak teďka. On tady byl, on byl už starý. Teď on dostal řád nějaký, ne? Prosím? Že dostal nějaký vyzvělo. Dostal řád, no, to dostal v 2001 dostal, to ještě mu. Tomu předávalo se to od Havla, tohle. Tak prostě takhle, no, teď uvidíme, jak se s tím teď budu týkat. A mami máš ještě živou? Mami ta ještě? Jo, tak jsem teď měl telefon, protože jsem se zdržel 10 minut a mě volala, zrovna jsem ji nemohl poslat, protože ho nemohl rychleji. Když se mám za ní přijet, že prostě bere na škarec úterý, abych tam přijel, nevím, tak už tam bude úterka. Kdo vidí to, nebo? Ono nevím, že jsem se Já jsem to prošel.